Čau, tady Štěpán a vítám tě u nového videa. Aktuálně jsme na letišti v Praze a je 4:30 ráno, vstávali jsme nechutně brzo, nelíbí se mi to, ale co se mi líbí, že letíme do tepla na soustředění, do Ria, do Brazílie a o tom bude dnešní video. Tak pojďte se mnou. Zdar. Po 40 minutách odcházíme z přepážky a neseme věci na oversized. Yeah. Jako to stávání dneska bylo fakt špatný. Já jsem totiž šel spát třeba až někdy kolem půlnoci, po půlnoci, protože jsem si ještě dobaloval věci a tak. A vstával jsem po 3, takže jsem mám třeba 2,5 hodiny, 3 hodiny spánku a už je to na mě fakt hodně znát. Teďka za půl hodiny odlítáme, tak doufám, že sednu do letadla a jako budu spát aspoň chvíli. Tak jo, teďka jsme na přestupu v Paříži. Tady už je fronta do našeho letadla, tam za chvilku půjdeme. A čeká nás asi 11,5 hodin let, což je docela dlouhý a je horší, že to letíme přes den, že vlastně si nebudu moc spát. Good morning, ladies and gentlemen. This is your captain speaking. We are currently cruising at 36,000 feet over the Atlantic, making our way from Paris to Rio de Janeiro. Our flight time is approximately 11 hours. The weather in Rio looks fantastic for our arrival. Sunny skies and a warm 30 degrees. We'll be starting our descent shortly, so please sit back, relax, and enjoy the view. Bem-vindo ao Brasil. Takový bufítek, pitíčko si můžu dát a hlavně se tady můžu postavit, takže můžu protáhnout nohy a tak, to mě hodně baví. Tak řekl bych, že jsme tak v půlce cesty do Ria a teďka jsem tady vzadu v letadle a dávám prostě pauzičku, protože už fakt mě nebaví sedět, už mě z toho bolej záda, všechno. Co je teda nejhorší, takže sedím vedle nějaký ženský, která furt popotahuje a trochu kašle, takže jsem si vzal i roušku, protože fakt jako nechci sedět vedle ní a být jako ještě nemocnej teď na soustředění, takže se snažím dělat fakt maximum pro to, abych nemocnej nebyl. Tak, teďka mega důležitá věc po příletu, zkontrolovat, že nemáme prasklý lodě a yes. To vypadá dobře. Někdy se totiž stane, že ty lodě prostě přijdou zničený, zlomený, protože s tím jako házej a tak, mně se to stalo teda jednou a naštěstí teď ne, ale jako už se to stalo tolikrát lidem takhle, jako co lítáme s loděma, tak jsem vždycky rád, že doletíme a je to v pohodě. Let's go, jsme tady! Úplně mám z toho radost, sluníčko svítí, neskutečný. Aktuální mise je odvízt lodě na kanál a jít si poprvé zapádlovat. Zatím jenom na rovnou vodu, protože neteče kanál, je neděle, ale i tak se neskutečně těším. Let's go! Pravej brazilský hůl. Pořádný hůl. Já se líbí, jak ani nejsou pruhy, no tady taky to je velký systém.
Každá loď má svý tajemství a vždycky musím naplnit věcma, jinak bych sem nikdy nedovést, co potřebuju. Takhle tady vypadá loděnice. Je to taková věž, jenom takhle plechová a někam různě tady dáváme prostě lodě, věci. Rozhodně tady jako nejsou oddělený šatny, kluci, holky. Je tady prostě jeden velký freestyle. Jak to zrovna vyjde, tak to je prostě. Takže takhle. A já si sem teďka někam musím naskládat svoje lodě. Takže vybrat vhodné místo a donést ji sem. Teďka už jsme u kanálu, ale dneska je neděle, takže neteče voda, takže jsme se byli projet jen tak jako lehce 30 minut na rovný, abychom se jako rozjezdili a dneska máme vlastně takovej spíš aklimatizační den, zvyknout si na to teplo a dát se dokupy po té jízdě, teda po tom letu, protože to mě tak strašně vyřídilo, jsem byl úplně hotovej. No a takhle to tady vypadá. Je hits, ale hits se mi líbí. Tahle ta čtvrť, to je opravdu Rio Freestyle. Tady je jako tady elektrika všude, tyhle ty domečky a hlavně ten provoz, jako motorky tady všude jezdí úplně wild. To divoký tady. Ale líbí se mi to, tohle je jako úplně, je to taková exotika. Jo, tady nějaký kuži o silnici. Tady se praskne kanál, jako crazy. Jsme tady na shopping a nejhorší je tady najít jogurt, protože tady prostě nemají normální bílej jogurt v nějakým větším balení, nebo třeba řecký, je to tady nějaký komplikovaný celý, anebo řecký jogurt tady mají půl kila za 120 korun, takže to je takový zajímavý a vlastně nevím, co si vybrat. Tak jsem vzal nějaký a doufám, že bude dobrý. Potřebuji pěkně do kaše ráno. No a mají tady tyhle ty malinký banány, to jsou strašně dobrý. A vzal jsem si jich pár, já se těším, až to ochutnám. A taky mi přijde důležitý vysvětlit, proč jsme sem vlastně letěli do Brazílie. Já jsem tady na 6 týdnů na soustředění a tohoto soustředění je vlastně úplně klíčová část přípravy před novou závodní sezónou a hlavně před prvníma důležitýma závodama, které jsou nominace, které se konají na konci dubna a na začátku května. A to jsou vlastně pro mě závody, na které já musím být úplně nejlíp připravený, abych mohl zabojovat o místa v repre a vlastně to je jediná šance pro mě, jak se můžu kvalifikovat na mistrovství světa, který já mám teďka za hlavní cíl. Prostě dostat se do týmu a tím pádem bych se dostal na mistrovství světa. Takže kvůli tomu jsem tady, kvůli tomu teďka dělám celou svou přípravu a tam směřuju, abych vlastně nejlíp závodil na konci dubna. Takže určitě sledujte celou tuhletu moji cestu, protože to plánuju natáčet celý a vlastně ukázat, jak se připravuju a jaký kroky mě dovedou k tomu, abych závodil na konci dubna a mohl jsem podat ten úplně nejlepší výsledek. Tady v Riu je strašně dobrý to, že můžeme jezdit v teple. Ono by se dalo jezdit celou zimu v Česku, ale vůbec bychom nemohli tak dobře jezdit na té divoké vodě, protože je tam prostě zima a člověk jezdí tak trochu jako pod své možnosti, ale tady, tím, že tady je léto, tak můžeme jezdit úplně naplno a dobře se rozjezdíme a vlastně já se vrátím domů 13. března a to už doufám, že bude v Česku trochu jaro a už nebude prostě mrznout a tak, takže zase se vrátím dobře rozježděnej a rovnou v tom můžu pokračovat a pak mi bude zbývat 5 týdnů do těch závodů prvních důležitých a to je přesně ta akorát doba, že se zase dostanu do režimu v Česku a připravím se na to jak psychicky a tak už i vyladím trochu formu a budu prostě připravený na konci dubna závodit. Tamhle je kanál, kde jezdíme a tady se jenom takhle otočím a tamhle je vidět favela a vlastně i cestou sem jsme projížděli přímo přes favelu,
protože tady to je kanál, který byl postavený na olympiádu 2016 a postavili ho, takhle dá se říct, jako přímo ve favele, uprostřed, tady vlastně kousek od vojenské základny, takže je to tady i oplocený a vlastně jakoby ten kanál jako takovej tady je úplně v pohodě bezpečno, ale když pak jedeme domů, tak projíždíme prostě skrz favelu. Tak jo, tady to takhle je. Jak se těšíš na první trénink? Strašně, je to pěkný, je dobrý počasí, není vedro, takový je lehce pod mrakem, je to sluníčko tolik než ani do očí. Bude to skvělý! Ale je docela málo bránek. Jo? Jo, nahoře, teď jsem se bavil s Bukem, že tam je trošku míň. Tady to je dobrý, už jsme měli trošku poslední skok. OK. A že jako uzavřenější, víc kombinací by se měl dát jezdit, ale vršek je takový míň bránek, no. Ale jako pěkný, ten zůstal stejný, podle mě jako na oko. Jo. No já se na to jdu teď podívat. Za 25 minut jdu na první trénink na divokou vodu tady a strašně se na to těším. Fakt jako úplně těším se na to, až se zase zajezdím vlastně v teple, když na mě nebude cákat jenom studená voda a nebudu mrznout, nebudou mi mrznout ruce. Jako fakt se na to těším jak malej kluk. Za 25 minut na první trénink. Let's go! A určitě mi dejte vědět do komentářů, co by vás zajímalo tady vlastně z mýho života tréninkového v Riu, protože je to fakt hodně, co tady děláme, ale zatím trochu bojuju, jak to vlastně celý pokrýt a vysvětlit, ukázat, abyste to i vy pochopili a vlastně i co vás jako nejvíc zajímá. Takže určitě mi to napište a já si jdu teďka převlíct na trénink a jdeme na to! Ještě si chci vzít hrudní pás a málem se na ně teďka zapomněl, to je nejhorší. Když se celý navleču, už mám všechno, vestu, helmu a pak si s tím shit, nevzal jsem si hrudní pás a musím se zase celý slíknout a vzít si ho. Teď teďka jsem si naštěstí ještě vzpomněl včas. Tak, vesta, helma a jdem na to. Mám akorát 15 minut do tréninku, takže to vychází dobře. To je akorát ideální doba na to se rozjezdit, připravit a těším se neskutečně. Beru s sebou i GoPro a s držákem do pusy a to bude úplně ideální na záběry z vody. Doufám, že to bude ideální, protože chci to dobře natočit. Dneska máme trénink v 9:30, což už je tady docela pozdě na místní poměry, protože už tady bývá hodně brzo teplo, takže jindy míváme tréninky třeba v 6:30 a to se ještě dá, to je v klidu, ale každá další hodina navíc už je pak fakt hodně znát. Tak jo, prvních pár metrů mám za sebou a je to skvělý. Miluju to, jdu to dát do konce a pak máme 1,5 hodiny trénink. Na video. První jízdu mám za sebou a jak to tak bývá, vždycky když se někam přijede po delší době, tak se na to člověk musí zvyknout. Takže teďka ta první jízda, to mě strašně školilo a ještě jsem to úplně netrefoval tak, jak bych chtěl, ale do toho se dostanu.
za týden tady máme závod a do té doby už si na to zvyknu, že to bude lepší. A až odsud budu odjíždět za 6 týdnů, tak si myslím, že už mi to tady bude líst krkem, protože už tady projedu prostě každou možnou kombinaci. A tak no. Se jdu napít a pokračujeme v tréninku. Studený pití, nejlepší věc tady. Jo, to je docela dobrý, kámo, ten regener. A namíchal jsi to dopředu? Jo, jo. Vidíš, že to jde. Ale tenkrát jsem se to dal, mě zkoncentroval dole. To je trénink. No a tak to ne, jako rozmícháš. No, já jsem to rozmíchal, ale jakože mi přišlo zajímavé, že jsem to rozmíchal. Ale jakoby, že se oddělil. No mně přijde, že ten kreatin se jako nikdy nepromíchá. Jako nerozpustí, vůbec Když nikdy. jsem to třeba říkal, Jo. dám se ho do Miller Milku. Bude to jako prostě, budu mít takový shake. No, nikdy. Prostě ho tam cítíš a zkazil jsem si tím celý Miller Milk. Jo, jako vždycky tam je, no. Já už jsem ho teďka přestal brát, já jsem jakoby, už jsem ho bral třeba rok a už mě fakt jakoby nebavilo to furt jíst. To je hrozně nechutný. Už mě to jako vadilo. Já beru takový po fázích, třeba jako měsíc, 2 týdny, ne, měsíc. Tak jedem? Jo. Můžeme jet? Mám vzít tohle, nebo to bereš ty, jo? Ale já si to vezmeme radši, no. Bydlíme tady v takovém rezortu, dá se říct, jsou to prostě 3 takový obrovský vysoký domy a je to oplocený a u vjezdu tam je security a vždycky musíme ukázat, jako, že tady bydlíme a takhle to vypadá, no. Takhle výhled ven, teráska, tady takový menší obojvák, jídelní stůl. To je fakt hodně, takže jako 40. Budou velký nákupy. Tady to je hodně skromný, co vevnitř? Tady v kuchyni vůbec to nevejde oni. No. Tady spím já, tady spí Jony a tady bydlím v tašce. To je obrovská nevýhoda tady, bydlení prostě v tašce, není tady žádná normální skříň, kam bych si mohl dát věci, takže už jsem tady teď 2 dny a tohle už mě jako, už mě to nebaví. Tak si to vždycky vyndám na postel, večer to zase uklízím do tašky, pak ráno to zase vyndávám na postel. A tady koupelna. Tenhle ten typ sprchy, kde není hadice, ale je to jenom takhle z vrchu, mě hodně nebaví. Na oběd někdy chodíme do takového prostě shopping centra tady a je tady prostě food court, kde si můžeme vybrat spoustu jídel, co chceme. Já jsem si tady dal nějaký all you can eat a dal jsem si tam přímo z grilu pikáňu, to je tak strašně dobrý maso, úplně mi to dělá radost, ale nadal jsem z toho moc a tam se to platí na váhu a samozřejmě jsem měl hlad a velký oči, takže jsem tady platil 60 reálů, což je asi 240 korun, což je tady docela dost za jídlo. A to je tak jako vždycky, no, když se prostě platí na váhu, tak většinou u mě to sklouzne k tomu, že pak platím zbytečně moc. Je to super, akorát hrozně mi jednak teče opalovák do očí, svítí mi do nich sluníčko, ještě do toho cáká voda, takže jako celou jízdu jedu tak jako takhle a doufám, jako, že vidím aspoň něco. Máme první trénink, teda máme za sebou druhý trénink na vodě dneska a rovnou pokračujeme do běhu. To znamená, že první den a rovnou jsme se do toho pořádně opřeli, protože jsme se nepřijeli na dovolenou, ale makat. Takže... Kolik? Cože? Jak kdo? Já jsem tady na dovolený. Jsi tady na dovolený? Tak Marta je tady na dovolený, jo. Bána. No, kolik běžíme? Málo. 40. 30 minut. No, 30 minut. Takže rovnou dneska 3 tréninky
easy běh, na vodě taky to bylo easy, takže takový zóna 2 odpoledne. Začít s kopcem nebo do kopce? Tohle teďka řekneš, že tady nejsme na dovolený a pak řekneš, že jsme měli easy trénink. Ale Marťo, Děláš úplně jakoby... ono se dá trénovat i easy. Prvně z kopce, prvně z kopce. No tak nahoru. To je úplně nesmysl pro ně z kopce, tak běžíme tam. No. Tak start? Rychle chodíte si sebe. Jo, takhle. No, ale ty se spíš natáčel jako ty random část těla. Tak teď natáčel Lejka. Tak to musím bude vidět. Oni jsou fakt jako asi sobě. Tady se jela olympiáda na horských kolech. Cool. A je tady jenom přes kopec od našeho kanálu. Je to tady kopcovatý, ale jinak hezký naběh. Taková džungle tady. Tak dneska máme hotovo a před tím během jsem se zapomněl napít, mezi vodou a během jsem docela trpěl, ale teď už mám pití, takže jsem spokojený. Dík. A ještě moje oblíbená část po tréninku. Pořádně recovery, to je mega důležitý, když takhle hodně člověk trénuje, tak na to nezapomínat dostatečně pít a hlavně jíst. Sacharidy, bílkoviny, hodně důležitý. Ještě v takovémhle vedru. Díky, že jsi sledoval video až sem. Tady končíme dneska a určitě dej odběr, protože tady v Brazílii budu 6 týdnů, takže toho obsahu odsud bude hodně a napiš mi do komentáře klidně, co tě zajímá, co bys odsud chtěl vidět. A vidíme se u dalšího videa. Čus!